Nazdarují, vítá žaba u dalšího videa zase u tanků World of Things a dneska si zahrajeme za můj v tuto chvíli oblíbený prémiový tank Viper. Co by o Viper řekl? Je to italský stíhač tanků prémiový. Tím se vyznačuje, je to face to face tank. Takže, což znamená, že je dobrý do první vině. Nebo je ze všeho má 270 a 210 pancí. S tím úhlem na 8. týhu. To je velmi, velmi dobré. Potom ten tank se vyznačuje 120 mm zásobníkovým dílem, což je zásobník jako divný, protože si mluví 32 vteřin, než nabije. A potom střílí a po každý ráně má 6 vteřin mezi ránou. Má střílí klasický náboje, APčka, APCka a Ečka. Pohybu vlastně nic moc, je to face to face, takže 34 km s turbem. Co se týče odolnosti, tak tu máme 14 000 životů, což jsem dal víc s těma. Mám tam polňáky hozený. Mám tam hozený polňák na... Tady jsem nic nechtěl, tady jsem to... Z toho otáčení, když tady možná bych si mohl... To nevím, asi ne, ale to je jedno. Tady jsem si vzal jen polňák na tohleto, což dávám... Půšek maslání, ale mířu z vás dohledu, přičemž já ten dohled tuto tanku nepotřebuji, to ani sniper, to je přesně, jak říkám, je to face to face tank. Jo. A zahraju se s ním dneska cibity, abych vám ukázal, jak asi se hraje. Snad budou dobré ty bitvy, říkám, je to normálně tady na serverech, takže nevím, jestli jak to ani bude fungovat, pokud to nebude fungovat dobře, tak to ani neuvidíte tohle video. Tak a uvidíme, hned mi to hází o první bitvy a je to na Elhaufu na osmičkách, sedmičkách. Hezký matchmaking, musím uznat, hezký. Tady by to mohl, tady bych mohl celkem karolovat. Hře je teď nová linie, jsou to těžký tanky čínský s raketovým pohonem dodatečným. Myslím si o nich to, že možná jednou budu jezdit, jednou, to zase za dlouhou dobu, v nejbližší době mám, teď jezdím ty heviny švédský, v nejbližší době budu mít v plánu jezdit ty italský stíhače, protože tohle je prostě OP tank. Já jsem otevřel ty bedničky a měl jsem takové, jako první jsem měl BZ-to, pak jsem měl AMBTčko, pak další tank, který jsem měl byl Iron Army, pak takový ten francouzský Lightík a jako poslední tank, který jsem chtěl, tak byl tento Viper. Sračka, kdo může jezdit přece. Ukázal jsem, že to byla chyba, co to myslet. Ten tank je velmi dobrý. Mně osobně sedl ten tank hodně, jako hodně. Mega moc. A nechápu, co tady... Proč? No, to je jedno. Tak. Já bych se nejradši dostal sem, jenomže tady jsem se dostal, protože tady jsou tyhle ty renegadeové a tyhle ty kreténi. Takže... Pojdu vůbec sem a budu se zkusím se tady přestřelovat. Pojď, yes! Tak už jsme to. Tak. Ještě s tahánkem jdeme ty kudy. Zkusíme se farmit u té cizí 4 trojku. Thank you.
Tak a já se teď jdu podívat takhle tudy sem. A my je tady máme celkem v pasti, protože oni... Teď se tam dobím. Bohužel, tato útora já nosím. Mě to někdo vyžral všechno, takže... A zase mi... Kdo mi ho vyžral? Aha, to je Hanko, no. Tak tady vidíte přesně v praxi to, co zase nechci, aby se dělo s tím, kde má to... Že totálně, no, prostě jsem neměl šanci cokoliv udělat, jednoduše. Jednoduše jsem neměl šanci teď cokoliv udělat, jakoukoliv věc. No, 10, 9, tak přebíl si tady a běžu na to škoda. Věci... Druhý zápal, wow. Ježiš, esmčko. APčka jdu přebíjet, yes. Tak, tady vidíte výborně ten pancíř, funguje vážně úžasně, jo. Ten pancíř je plus toho tanku. To je mega velký plus toho tanku. Neprobije prakticky nikdo z nikdy ničem, jako. No, 10, 9. Co je bojem? A za chvilku to bude to bez tak. Ale ne, nebojím se, protože... Zničil jsem další tank. A zbývá nám tady STAčko, který máme na bázi. I Suna, která není spotová, z čehož jsem celkem dost jako nesvůj, protože i Suna má tu... se dává za 75, jo? Partner je tady. Možná obě dvě tam jsou, to nevím. Tak, typu, že... I Suna byl někde tady. Mým odhadem. Nebo nahoře. To je... věc jako... věc jako otázka, jak to jako může být kapitán. Ne? Tak, já jsem... Tady záleží, jestli tam bude, vysunám, tak... Vyžral jsem to ještě. Yes, ne, mám ještě jeden kill. Co to bylo dole? Pokud mi to přijme, tak bychom mohli mít tom, mohli bychom mít medaily. A ten čápek je debil, protože opustil to kipování, mi to jasně mě kapu.
prosím, ať není tupej. Ale my to i tak nestíháme. A to bude remíza, no. GG. A to bude remíza, ty kráso. To bude remíza, no. Jo, takže remíza, hezky, no. I když, hleda, že by, 8, 7, 6, no, nedojel jsem bohužel čas, takže. Úplně ve stejný čas obsal ten dvě základy, takže remíza, bohužel, není to výhra, ale není to ani prohra, takže remíza to mě jde. A teď byste viděli přesně ten tank v akci, jak má fungovat. Jak by měl fungovat, jak by s ním člověk měl fungovat, i když ten prosek uznám, ten začátek byl takovej špatný, jako hodně špatný. Takže. Nepíjeme to. Takže. No mám, s tím dělám se celkem dál dobře viděl, což tam je jako dobrý. Ten tank se, s ním se dá dobře vydělávat, když člověk střílí, já přece 50 tisíc jsem si vydělal, jo, 50 tisíc, to je slušný výdělek. 20x tolika je to milion, jo, to je 20 milionů. Tak, tady mám čínskou zeď, hazelnice zíše a full osmičky. No, tak tady nevím, no. No, full osmičky, je dobrý matchmaking, podíváme se, co tady proti tomu máme, jak říkám, tři bitvy zkusím odehrát, tam ta první byla taková, tam dobrá, tady to typu, že bude dál lepší, jako, a já mám ty sedmičky, tam jsem pak těm sedmičkám jako nějak taky extra, jako nefajtil, hlavně škorpa jsem si zabil, škorp byl dobrý, ten byl chutný, dvojici zabil, tak, spojdu tudy, nejdu tu heavy-novskou lineu, protože oni jakoby, toho je horší strana. Oni to mají jenom odsud zadarám. To je horší strana tyhle mapy, takže nepojdu do facetka. A pojdu takhle tuto lineu nahoru. Hodně tady střezí, jo, lehcí střeďáci, jo. Stíhače tanků tam hodně často jezdí, jak vidíte. A prostě tanky, který proti mýmu pancíři budou mít problém. Ten upřímně proti, a já zatím, a já proti tomu jejich pancíři ten problém mít nebudu. Tady celkem jako jde. Bohužel je tady riziko hodně velký, že se teď spotnu a z druhé strany do mě půjdou nepřátelé. Což není to dobrý, já se teď mrknu, ale to není sniperský, jo, no. Nic tam nevidím. A to není odstřelovací, jo, není vůbec, jako. Snipit s tím fakt nejde. S tím dělem, kdyby chtěl někoho snipit, tak ne. A no, přesně vidíte, Gar, SUčko, tanky, se kterýma já osobně nebudu mít problém, když je potká. Nebudu s nima mít jakýkoliv problém. TG serové ten problém mají. Je to vidět, mají s tím problém tam vidět. Protože oni to poškození dostanou jako svině. Oni ho dostanou, já to poškození takový nedostanu. Dostanu skoro žádný. Což je v tuto chvíli ta věc, proč tam chci jet. Takže Gar a... No a tady ještě Artyna. To je další věc. Vidí jsem hodně Artyny. Hodně jsem vidí Artyny, jako fakt mega hodně. Je jsem mrtvej. Tam je prostě nám to hrozně rychle pochcípal. Nechápu jak to. To je jedno. Tak, já to budu tlačit teď dopředu. Ať se jim to líbí, nelíbí, jim je to jedno, a ty uhním. Tak. To je přesně, úplně přesně tohle, to je satisfying jako svině, najednou ten cápek ví. Jo, já... A? Já s ním nic neudělám. Jo. Tohle jsem přesně nechtěl jako udělat, to jsem zrovna nechtěl udělat, ale dobře. To by byla zajímavá smrt. Nebudu nic říkat.
Tohle bylo dobrý. Tohle bylo hodně dobrý. Jsem se ani napasoval jako, no, ale jsem na to, to jsem tam nečekal, no. Z toho boku. Jsem to možná měl stočit a přímo ty stomuje a přežil bych to možná i. Jsem nečekal, že, tam, že jich tam bude tolik. Jsem asi měl to mít víc ofenzivně. A já asi ty tři bitvy nesplním, splním takové jenom dvě. Ta první byla taková ukázková, jak by to asi mělo vypadat, když už to někdo jede, jak by to asi mělo zahrát. A ta druhá je taková spíš for funny, co se mi tady stalo, jako že jsem dal na Garda, Garda jsem si přimáčko prostě low, zajímavá smrt alespoň, vole, no, přesně to, co máš dělat s tím tankem. A asi čus, s bojem, takže čau.